Zdarec, Sonja. Pichal. Co to bylo? Ahoj! <laughs> je se, Ahoj! Je se, je se, Jestli si chceš plácnout. Ahoj! <laughs> Ahoj, ráda tě poznávám. Dlouho jsem tě neviděla. Jak se daří? Jo, jde to. A co děti? Mají si kde hrát? <laughs> Skvěle. Skvěle, Rostou jako zvory. <laughs> Ty máš děti? To jsi mi možná osobně něco zatajila. <laughs> tak jo, teď už si můžeme tykat, dobrý? <laughs> Žena, kdyby to někdo nepochopil. Uh, to jsem ztratil úplně koncept, ale to nevadí. Jedeme live na Twitchi, se zaznamem na YouTube. A pozor, nesponzorovaný video. Koupený. S i opraveno ochranný skla s aplikačním rámečkem na naše iPhony. Sonia má 12 Pro Max, já mám 15 Pro Max. Sonia to má krásně vyzíglený, já to mám zapráskaný jak getel, ale já budu odsáh sundávat sklo, a budu tam dávat nový, takže u mě to bude trošičku jiný. První vezmeme Sony telefon a půjdeme se podívat, jak náročná teda aplikace takovéhohle skla vlastně je. Já to nesnáším, nasazovat je tady ty věci. funkční, jestli je to dobrý, jestli vám můžu říct, hej, takhle je to pecka, nebo jestli vám naopak řeknu, na to se vykašlete. Sklo, pozor, toto vůbec s tím nehnout, jo, nepohnou s těma nálepkama, s ničím prostě, to by byl velký, velký průšvih. A stěrka a čistící klucek, paráda. Že úplně první, co uděláme, tohle si nachystáme a iPhonea práskneme do rámečku. Je to hodně nadreb, první jsem si myslel, že to do toho rámečku jako úplně nesedne, nebo že tam bude nějaký jiný problém, ale není tam vůbec žádný problém. Prostě takhle na parádu. To za chvilku očistíme. Sklo. ochranný. Vlastně potřebujeme, aby nám sjelo takhle. Jo. Takže sklo si vrznu semka. A mělo by mě... Přesně. Mi semka takhle krásně zapadne. To je super. To je dobrý. Tak, mám všechno nachystaný teď očistíme display. Prej není potřeba to úplně hrotit, jo? Ti to máš bez tak očištěný, že jo? Že na tom nezůstane po aplikaci, i kdyby nějaký smítko bylo, tak se tady prostě neobjeví. Prostě se stáhne. OK. Takže Držela palcela, jdeme na to, OK. A to schválně posunu, jak to vidíte. Teď se to má tady přeziglít. A dál nevím. Tady vidím, že zůstala bublina, a to není problém, tyhle ty bublinky. Teď se to má chvilku nechat. A dál, kdyby se měli pochybnosti, můžeme se podívat na návod. Zvednu a sloupnu. OK. Myslíš, že je to dost? Nevím, ještě radši počkej. <laughs> Fajn. Jdeme to odpílnout. OK, vidím tam. Tady velkou bublinu. Za mě OK. Ta půjde v pohodě pryč, to je jednoduchý. Hej. Tipni se. Dobrý. Jako nechci je chválit. Tady je ještě velká bubble. Tady. Jo, ještě tam zůstává v rošku. Tady to ještě vidím. Pořád tady je, dobrý, odchází. Ty budou potřebovat nějakou chvilku na to, aby se to chytilo. Ale jinak, pokud se nepletu, tady ještě vidím malou bublinku. Za A, to sklo sedí krásně. Jo, to se vyžehlí celý ještě. V podě tady zůstala pigí bublinka. Já tam nevidím. Rozhodně tady nevidím jedno jediný smítko prachu. Tady, co jsou bublinky, tak tam není smítko prachu, tam není nepořádek. Toto šlo přimáčknout, pojďme. Přimáčkneme ještě tohle. Toto je cajk. To bude potřebovat chvilečku. Aby se ten vzduch vypudil. Téměř jak alabastr na tyhle ty dvě spodní bublinky, a ty se chytnou. Ty, ty přijdou. To bude chtít malinko zátěž a obě dvě s obouma dvouma se rozloučíme. Tak. Běž ven. A je to. Jsme kompletně čistě bez bublinek, bez prachu, bez jednoho jediného nepořádku absolutně perfektně zaaplikovaný. Teďka bych to chvilečku nechal, ať si to sklo fakt pořádně sedne, následně tudma vyloupneme vlastně přes konektor. Za mě dobrý, líbí se mně, že to sklo není úplně na kraj, je asi milimetr od kraje, což samozřejmě bude souznít potom s jakýmkoliv pouzdrem a s tím lipem na pouzdru, s tím ohrnutím, s tím lemem, jo. Toto je Sonino, Chlečku to necháme, teď se podíváme na můj iPhone. Toto je strašně fancy věc, úžasná věc, tyhle ty nálepky, ale víceméně nebyly potřeba. Tady u mě je, Toto to pozdro, je tam prostě heavy jako hrom. OK. Já mám nasazený sklo od Spigenu. Použiju tenhle ten hadřík, přečistím to, ať to vidíte. Spigen má nějaký základní aplikátor, který mi ale neočistí tu plochu samotného displeje. Takže mě tady zůstala, jestli to bude vidět. Ano, je to vidět. Jedna jediná bublinka. Jinak to sklo je výborný. Špiní se přiměřeně, dá se udržet čistý, nemám s ním vůbec problém, žádný pouzdro mi to sklo neohrnuje. Já ho teď prostě čistě nablázná, totálně nablázná sundám a půjdeme zaaplikovat tohleto sklo i sem. Takhle to stojí něco přes 500 korun i s tím aplikátorem. Náhradní sklo potom stojí kolem 400. Ještě jednou, říkám, je to koupený, není to prostě sponzorovaný. Já, kdybych je chtěl sepsut, tak je prostě sepsuju, ale já aktuálně na to, jak to tady sedí Soně, ještě jednou to podám, já na to aktuálně prostě nemám co říct špatného. Tady není jedna, tady nezůstala jedna jediná bublinka, jedno jediný smítko prachu na to, abych prostě mohl říct cokoliv špatného. Takže paráda. OK. Spigen sklo dolů. Prej, kdybych ho chtěl někdy použít, víš? Zapomeň na to, nepoužiješ. Hotovo. Pro iPhone 15 Pro Max. Mají takový ten Apple, no, mají takový ten Apple style, jasně, OK. Akorát, že Apple to funguje, jim to moc nefunguje, tohle to otevírání, ale co by ne. Výborný, úplně super, to Sonino se aspoň otevřelo pořádně. To mi na mě hodilo prostě jenom bobek. A to je v klidu. Hele, už je to abraka dobrá. Jako pája, na poprvé. Odděláme Soniny propriety. Jdeme si vybalit svoje propriety. Tak. O, tady je stěrka. Ta je super. Ta je zajímavější než tahle ta stěrka. Zajímavý. Zajímavý přístup. Nevadí, stěrka je stěrka. Hotovo. Víceméně tady mě to sklo už sedí, jak mě tam sedět má. Takže já si to potom jenom zavřu. A frčák. Zbytek čištěníčka. Možná by to chtělo na vlhko. Ale... A, pozor, tady. Máme aj na mokro. Měli jsme to v předchozím balení? Jo, měli. Je tam taky v předchozím. Obou dvou je i na mokro. Jo? Wet wipe. Hm. <laughs> Dobře, ok. Wet wipe je super, ale jako... A já s tím zároveň potom budu chtít vyzkoušet to Spigen pouzdro, který má opravdu jako větší, větší líp, větší zahnutí, aby ten telefon v tom líp držel. Ale myslím si, že to tak či tak nebude problém. Jo. OK. Mikrovláknový hadřík. Vysušit. Zarazit. Ta 15 Pro Max tam sedne značně pohodlnějíc. Ještě jednou. Jediné, co na tom prostě nesmí zůstat, jsou otisky prstů a podobně, co zamčeš potom pod tím sklem. Zbytek bych řekl, jako že žádný problém. A já bych řekl, že to mám vypolírovaný habakuk. OK, žádný další hrocení. Klap, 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 klap. A pojďme. Já doufám, že to všechno sedí, jak to sedět má, ale vypadá to, že jo. Že to hezky lícuje. Já se ještě ujistím. Jo. OK. okay. Já se vždycky nevím, proč se bojím. Toto by to mělo právě celý utřít, ten display. Jo? Wait 20 seconds. I am waiting more than 20 seconds. I like to wait 20 seconds. It's a good time. Like 20 seconds. Is it enough now? Or should I wait another 20 seconds? OK, OK, dobrý, dobrý. <laughs> Já ne nevím. Řekl bych, že asi cajk. Pojďme na to. Tady se mi to pěkně připraví. Na odloupnutí. Tady vidím zrničko prachu. Ale uvidíme, uvidíme. Třeba, třeba budu mile překvapen. Tak, tady mám pocit. Ne, není zrničko prachu. Není zrničko prachu. Tady by to někomu nedošlo, tak to byla trošku parodie na Malkoviče, jo. Ale jenom trošičku. Není zrničko prachu, není... Všecko dobrý tady. Dobrý tady, zhasni se. Tady je kamera, tady nic. Perfektní. Tady zůstalo něco. Super. Taky. Bez jednoho jediného zrnička prachu. Nikde. Strašně jednoduchá aplikace. Neskutečně jednoduchá aplikace. OK, tohle to necháme zavadnout. To se mně líbí. A vezmeme soní telefon, ten už by měl být krásně zavadnutý. A půjdeme vyzkoušet, jak moc si to zároveň s tím bude rozumět s pouzdrem. Jako absolutně, totálně, ale absolutně jako totálně na drep. Super. To je... To pouzdro to nikde nezdvíhá. Tady ani nemůže, protože prostě je to divný gespouzdro, který úplně perfektně nesedí ale s tím sklem je to úžasně seamless a sedí to jak zadek na hrnec. Teď bude zajímavější kousek z mojí strany. Tady mám Spigen Pouzdro, který má doslova a dopismene fakt největší ohrnutí. Jestli mi tohle nebude zvedat, to sklo, tak je to perfektní. OK. Vypnout rámečky poschovávat. Kdykoliv budeš potřebovat, sklo dokoupíš. Je dobrý, že tady je to nalepený, že víme, že to je na 12 pro max. Tady to nalepený není, je to na 15 pro max, protože ty rámečky jsou jinak velikostně stejný. Jo, není, není mezi něma rozdíl, takže by se jako dalo velmi lehko ty rámečky zaměnit, ale Mám takový pocit, že s usazením toho telefonu samozřejmě už by nebyl problém, jako. to je to trošku úletné. Chcete mi říct, chcete mi prostě a jednoduše říct, že mají jako univerzální to pouzdro, nebo Jako sedí to velmi, velmi obdobně v těch aplikátorech. Velmi obdobně, takže bych se nedivil, kdyby na iPhone to měli univerzálně. 12 pro max, 13 pro max, 14 pro max, pa, eh, pro max 15 pro max. Ale nevadí. I tak, proč se to prostě schovat v obě dvě. Kdykoliv je potřeba, můžu do toho dokoupit náhradní sklo, který právě má to přesné uchycení, tím pádem přesný pozicování. OK. Já se teďka trošičku bojím, protože mě se hrozně líbí, že to sklo sedí fakt parádně. Vidím, že tady je malinkatý, malinkatý okraj, doufám, bude to vidět. Zaostříme na to. Je tam malinkatý okraj, fakt jenom decentní. A OK. Nepruď. Ty jo to je absolutně, ale absolutně natěsno. A teďkom se aktuálně já divím, že... A zvedá to. Zvedá to. Je to vidět tady v rošku? Je to vidět. Zvedá mi to. Jo, ale vlastně jako de facto... Zvedá mi to po rozích. Zavři se. Tady ze zvrchu ne, jenom ze spodu. Podaří se mi to nějak jako... Zvedá to. Vzniká tady bublina. Malinká. Bych vám to... Jo, teď vám to můžu ukázat. Druhý, moje topnoč oblíbený pouzdro. to nezvedá. To nedělá neplechu. OK, OK. Mají to fakt jako hodně na drep. hodně přísně na drep. A tady by možná stačilo to trošičku obrousit, jo. Jo, v pohodě. Ale fakt se mně líbí ta jednoduchost aplikace. Líbí se mně to, že tam nezůstane jedno jediný smítko. Co ty na to říkáš? Jo, to... To rozhodně lepší, než kdybych si to lepila sama, že? Tak toto je jako, víceméně jako profesionálně nalepený, to máš tak, mm. jak kdybys... Si jo, protože já svisu. vždycky, když jsem lepila, tak jsem to opatrně sundávala a už jsem to jo, zybila jo, jo, tím. Jo, jo, jo. jo. Čupř. Čupř. Magnificentní. Uh, já bych tomu dal magnificentní, kdyby to Spigen Pouzdro si s tím rozumělo tak bych tomu dal jakože i jo, jako řekl bych top noč, ale to je otázka desetiny milimetrů a pouzdro od jedné značky si rozhodně nemusí sednout se sklem od značky. Od mm. toho má Spigen svý skla a svý pouzdra, jo. Já osobně jsem fakt mega nadšený za zero bublinek, zero smetí na display. Mm. Takže tady prostě toto je oba dva ty telefony, počkejte to, když to vezmu tak ještě posunu celý záběr. Oba dva ty telefony prostě takhle vypadají, že nemají krycí sklíčko. Perfektně to licuje, nikdy to není poznat. Za mě spokojenost. Ano, jako já můžu zodpovědně v pohodě dát palec nahoru a říct, je to dobrý. Je to neviditelný totiž, to je to. to je a problem. Face IDčko, Kaž. Dobře, zadejte kód, hodněkrát jsem to neodemčel. Takže Face ID. Načtený, úplně nádhera. Pojde k tobě. Taky. Okay. To Super. teď zkoušel. Průhlednost výborná, nekazí to výhled. Mimochodem mají i bezpečnostní skla. Bezpečnostní sklo znamená, že je celý tmavý. A víceméně tmavý kvůli tomu, že má vevnitř takový, jak to říct, takovou, takový roletkový systém. Mikroskopický roletky. Tím pádem, ty takhle, přesně vidíš na telefon super, ale už takhle, díky těm roletkám, není vidět, co je na displeji. Že hmm. není špatný, ale já jsem si říkal, já to mám, já to mám uh, celkem na háku, mě je jedno, hmm. jestli mě někdo kouká přes rameno s telefonem nebo ne, ale jsou lidi, kteří třeba, když řešíš uh, bankovní transakce třeba v autobuse a podobně, tak vyceníš trošku toho soukromí navíc. Já dávám i opraveno jako paleček nahoru, líbí se mně jednoduchost, líbí se mně ta preciznost toho usazení a asi zůstaneme jako stálými zákazníky, takže prostě dokupovat jenom náhradní skladu do aplikátoru, když na to přijde. Testovat, kolik to vydrží, fakt nebudu. No, no, jsem se chtěla zeptat, kolik to má vydržet. Podej kladivko, můžeme to zkusit na tvým. Ne, se to třeba odlepí <laughs> nebo něco, víš, jakože o, lidi si mají nějakou zkušenost Hele, s tím, protože vždycky, jako většinou se ti nějaký pouzdro minimálně po ruce začne odlepovat. Jo, hele, když to sklo půzdro, vydrží... Ten, sklo. Jo. Když to sklo vydrží rok, a já půjdu koupit druhý za čtyři stovky, nebo s aplikátorem za pěti kilo, když ten aplikátor někde ztratíme prostě při, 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 fungování, je mi to úplně jedno. Jo, v rámci toho, že je to fakt. Já když půjdu na servis, tak stejně zamáznu pět šestovek za nalepení pořádného skla hmm. euh, servisákem, Takhle on to mám doma v pohodlí. Uh, o jejich tvrdosti nebo o jejich tvrdosti. <laughs> o jejich tvrdosti bych rozhodně nepochyboval. Uh, myslím si, že dneska v rámci i takovéhle firmy, která si dává reklamu všude na různých sociálních sítích a podobně, by asi nervali. Nervali? Nelhali a neskoušeli by to zarvat na nějaký na nějaký level, že lež a podobně. Ale já chci něco zkusit. Jo, zasni se. Je hydrofobní. Nice. Zkusíme to ještě jednou. To je krásný závod, jo, těch kapiček. A už to sviští, pojď sem. Tak. Že v pohodě. Jo, za mě dobrý. Otřu, ani stopa po na skle. Vzhledem k tomu, že je takhle hygrofobní, nebudu se bát ani toho, že by to nebylo o té správné tvrdosti. Být je to Made in China a je to nějaký funkční sklo, jo, který prodává i opraveno, má, mají nějakou svoji značku. Je to Made in China, nemám s tím vůbec žádný problém, jsem s tím úplně v pohodě. OK. Toliko ke sklu. Voda potom klouže. Už jsem potkal několik skl, který fakt jako potom ta voda nesjela. Jo, yep. že se tam dělá taková kaluška, která tak nějak jako pomaličku stíkala. Tady je to fakt jako na dobrým levelu. Takže přijď za náma live na Twitch příště. Nekoukat se zaznamu na YouTube. Yep. Na YouTube jinak odebírat, lajkovat, sdílet. Yep. Čeknout yep. mi kofi. Taky. Tyhle ty experimenty děláme pro vás ze svých peněz. Díky za to předem. Ale hlavně ten odběr a like. Jo. Jo. Ne. Zasloužím si to? Jako nevíš? Okay. Mrkám na ně, ne? Jo, jsem si říkal. Mrkám, neboj. <laughs> a mějte se krásně, mějte pěkné ráno. Pěkné poledne. Pěkný večer. Podle toho. Kdy na tohle video. Koukáte. uživejte si život. Rozmazlujte se. Pokud zdraví. A buďte v pohodě. Zatím čau. <laughs> Jsi teda spokojená? Líbí se ti to? Jo, yep, Super. <laughs>